hodně takhle vypadá lidská kutla, jo. Ano, jsem to já. Brakerka. Teda jsou taky super, jak jsou všichni s tím tvojím kontrastem dole, to je fajn. Zatím bych možná tenhle s tím... Luci? Jak jste lásky dej? Kdo jede? Já je doufám. No a tohle to spolu funguje. Ale jo, to je super. Tak tohle to pinka baby bude podle mě všude, co jsme udělali, co jsme jako vymysleli spolu.
must be something that it features. Tak, toto jsou, to je složka, kde doma schovávají všechny články, co se mnou vyšly. Okay. Já jakože točím, jo. Točím vlog. Takže tak. Ty to už máš pěkně nachystaný všechno.
nejvíce jako ty fotografie. Na mě je svůj první analog, který mě vyhrouká, poprvé byla vyhrouká, ale to je většinou. Tady jako jsme na výstavě. Hodně často fotím v Brně na Veveří, kde jsem se teďka i odstěhoval a jsem rád, že tak jako vidím. Mé plán takové, že se půjdu podívat na Jule, jak provází v Avionu. A mám hodně brněnských ambicí.